Takže vítejte u dalšího let's playe. Nyní, jak jste už zjistili, to restaurace. Toto je vchod u zaměstnance, který vám teď ukážu. Zde hodíme třeba tohle kýdlu jako takhle to odsuneme kuchaři. Teď jsem kuchaře, čauku si to. Tady ještě bude ta pec. Kde máme tu pec? Nevím, proč tady dvoje, když jsou opět dvě stejný. A nyní ji vyhodím. Tady tu sem. Třeba si objednají kuře. Tak čopneme kuře. Pohodíme ji sem. No. A už je petě. No. A když se nám upeče, tak to hodíme obsluze, teď jsem obsluhovač, nevím, kde jsem to, teď to hodíme jako sem, jde z obsluha, čopne to, přijde sem, ono se to stiskne, což tímto ještě dřív čopne, jako tady budu vidět, tady budu sedět, vidím to sem. Tím to hodí jako, no divné, takhle to prostě hodí. Sem třeba. No hele, ono to tam hezky stál. Na chvíli, no jasně, já vím proč. Musíte se trefit přímo do toho středu, což není jednoduché. No, třeba jsem. A oni si ho vezmou a udělají. No. Prostě ňam. Jestli jsem nám chtěl takhle sem vlepit, co si můžou dát. Menu. Se tomu říká, jak víme. Tak. Tady. Jo, a vlastně. Co ještě tam máme? Takový příklad. Tady třeba ještě máme. Slyšel jsem, že dort se dá jí nějak ukousnout. Když mě nenapadlo, jestli to funguje. Mně připadá, že ne. Tak teď nejsme hladoví. My nejsme hladoví. To není dobrý. To není dobrý, nejsme hladoví. Což vážně není dobrý. Možná bych způsob, jak to udělat, tak počkejte. Tady to dáme jako save. A udusíme se. No, zapomněl jsem, dobrý. No, kde ještě budeme kopat. Čapněte si tento nádherný diamant. No, to bylo krásný. No, už se začínám dusit. A po mně. Tak, a teď bych se mi mělo odbírat. Což chceme, že?
A bojte se, já jsem blízkou restaurace, no. Tady za to nemůžu hrát, tady byly creepři ještě, tady byla taková válka mezi creepery a jak se to nazývá? Stěhuláky. Ty tady trošku zaválčili. Takže tím se mi rád vyhnu. Počkejte, třeba tady něco bude na hlad. Ne, to je jed. Ale slyšel jsem o tom masu hnusným. Nebo spíš zlým. No, to je Endermanová perla, hej, už jí mám víc. Kdyby měl hlad, by to snět a měl by větší hlad. By se to mělo zvýšit. No to prdíme teď prostě. Až začne mít, no už. Jo, má pokažený hlad. To je to, co jsme chtěli. A teď to zkusíme, jestli to tady funguje. Počkejte, vůbec ne, něco chci zkusit. Tam jsem nebo se rozumím. Vidíte? Máme hlad vysoký. Vidíte? A funguje to? Můžeme uhlízávat dort. To je dobrý. Což znamená, že přidáváme jídlo. To je nic. No dobrý, zase se vrátíme. Ne, durt. Co to je? Přiznávám, že jsem nějaký moc levnej, ale ono to tak nějak stačí. Takže to je prozatím. No, počkejte. To je prozatím vše. Tady se hodí to jídlo, hotovo. To si vezmu kuchař. Hodí to obsluhovači, ten čapne tohle. Pokud to dá nikomu. No, to je vše. Tam to prozatím. Ještě to je taková malá kasička, tu sem si naházíme jídlo. Takže já se s váma loučím, dávejte lajky, odběr a tak dále. Mortalci z neboli Marmen se s vámi loučí, čau.